Příjemné páteční odpoledne, dobrý den. Děkujeme za plný sál, zdravím balkon. Jsem hrozně ráda, že tady můžu přivítat Jasmínu Houdek. Jasmíno, dobrý den. se kterou jsme měli Jasmíno kdy v květnu letošního roku velký profilový rozhovor v týdenníku Reflex. Bylo Byl... to tak? Verča mi ho dala k narozeninám. 37. V 37. Ale o to... to <laughs> Ale o to raději jsem, že tady uprostřed nás můžu přivítat Pavla Houtka, Jasmínina manžela, se kterými jsme v Reflexu ještě nikdy nepracovali. Dobrý den. Který kromě toho, že je právník, absolvent kriminologie, je to tak, Pavle, a také kolega publicista, tak to byl on, kdo jako první už někde od roku 2008 učil sám samotinký kurzy moderní sebeobrany, aby je potom v roce 2013 tak nějak organizačně uzákonil do nějakého firmičky, že je to tak. Začínal, jste s os, začínal jsi s osmi lidmi v kurzu, si, si, jsem, se, jsem se dozvěděla, aby se k tomu se svojí, řekla bych, jako vychřičí, je to slovo vychřičí, celou vychřice, celou <laughs> Přidala v roce 2015 Jasmína. Ta moderní sebeobrana a kurzy fungují, jsou v plném proudu dodnes. Těch absolventů už je několik tisíc. Já bych vás hrozně ráda pozvala na letní kurzy, které se letos organizují, ale bohužel nemůžu, protože už jsou všechny plné. Takže ty první tři měsíční začínají zase, zase až v září je to tak. Já jsem si taky dobatou ten důvod tehdy toho tištěného rozhovoru s Jasmínou, kterou, který jsme doprovázeli strašně krásné akční fotografie naší kolegyně fotografky Tao, byl proto, že vyšla v roce 2002 kniha Moderní sebeobrana, Pavle, ty ji tady máš, já, jsem, já ji mám batohu, taky jsem ji vzala sebou, měli jsme stejný nápad. A letos v březnu dokonce vyšla i ve slovenské verzi, ve slovenském překladu, překladu ve slovenštině. Zajímavý, myslím, je, že tady náš hvězdný pár moderní sebeobrany chystá hbitě už zase další knihu, ta by měla být příští rok, určitě se k ní ještě dostaneme a ta už vyjde zároveň v češtině i slovenštině. Takže myslím, že ty jazykové, těm jazykovým překladům v různých jiných jazycích už jsou dveře otevřené. Vy jste, Jasmíno a Pavle, tu slovenskou verzi moderní sebeobrany křtěli v klubu Tepláreň, zhruba asi půl roku poté, co tam došlo k vraždě dvou mladých lidí, to asi nebyla náhoda, předpokládám. To nebyla náhoda, protože Slovensko je o něco konzervativnější než ještě Česká republika a my, když jsme tam přicházeli, tak jsme chtěli rovnou vyvlas, vyvěsit vlajku, aby bylo jasný, na čí straně stojíme. <laughs> Řekla jsem Chtěli, ne, je to Chtěli jsme tím ukázat jednu věc a to, že u nás jsou otevřené dveře opravdu všem lidem, ať vypadají jakoliv, ať mají jakýkoliv tělo a tak dále, protože bohužel, a platí to i pro Českou republiku, lidi z LGBT plus komunity jsou ve zvýšené míře vystavený útokům. Proto, jak vypadají, nebo třeba proto, že jdou na ulici za ruku s někým, koho mají rádi. A bohužel v té tradiční sebeobraně tam často poslouchají nějaké narážky, typu, já nevím, jestli, jak tady můžu mluvit, to když tak vypípáte. Jo, no, můžeš e, tady mluvit úplně, jak chceš. Prostě držíš to, jak buzeránt a tak dále. A mm, nemusí tam být pro ně nutně přívětivé prostředí. A u nás pro takové lidi přívětivé prostředí je. Protože moderní sebeobrana vznikla přesně pro tenhle druh lidí, pro lidi, kteří jsou z nějakého důvodu z ohrožených skupin a potřebují se naučit nějaké strategie, taktiky, jak se bránit. Čili, že náhoda to nebyla, bylo to naprosto jako úmyslně zvolené. A samozřejmě v neposlední řadě jsme chtěli vyjádřit solidaritu té komunitě, obzvláště na Slovensku, právě po té vraždě, která to opravdu podle našeho názoru potřebovala. Jasně, ale myslím si, že to bylo. Dobrý krok v tom zachytila jsem dokonce jako zajímavý výstupy ve slovenských médiích. Nějaký takový jejich dobré ráno nebo co to bylo. Tak, takže jste asi spokojený s tím, jak to dopadlo. Ten zájem měli jak bulvární média, tak i ty seriózní, což bylo pro nás zajímavý a překvapující nějakým způsobem. Já vám to řeknu takhle. Když jsme měli křtít tu knihu v klubu Tepláreň, já si stoupnu já nemůžu sedět, když mluvím. No a co? Tak jsem říkala Pavlovi, Pavle, on nikdo nepřijde. Co když nikdo nepřijde? Co když tam budeme sami? Ví někdo, jak to vypadá v klubu Tepláreň? Byl tam někdo z vás? No to je taková malá nudle, kde se vleze zhruba 10 lidí. A ten den jich tam bylo asi 30. A já pokaždé, vždycky, když máme někde vystupovat, tak mám tu obavu, že nikdo nepřijde. A měla jsem to i dnes. A vy jste tady. To je hustý. To je hustý, ale nejenom pro mě, ale vlastně pro to téma, kterým se věnujeme. Protože vy jste důkazem toho, že to téma sexualizovaného násilí a útlaku vás zajímá. A že s tím chcete něco dělat. A že se za to chcete postavit. A že s tím chcete něco dělat, a to je nesmírně důležitý. A já vám za to děkuji, protože vy jste ten motor, díky kterému já se ráno zbudím a jdu to řešit. Děkuji, no, tak... já vám zatleskám. Já vám ne, já vám nevím. Tak to nám začíná a... brzo ten stand-up. My jsme to teda čekali, ale tak zhruba v polovině. Akorát, já ne, jsem nevím. si říkal, chudák, ne, ten pán, co tady nastavoval ty kamery, který mířej sem a nemířej tam. No, no, tak to se tak prostě. Hodně štěstí se střihem potom, v pohodě. <laughs> Hele, proč se ale celý ten koncept jmenuje moderní sebebrana, když tady slyším od Pavla, že je to vlastně koncept mnohem, mnohem širší? to uh, my... no. ukážeme. Uh, hodně štěstí jste... se střihem. Tak já si tady prosím nás sednu do první řady. děkuji, že jste ne, mi tady se... nechali jedno uh, místo. Je tady uh, někdo ze studia, aby to zvedl tu kameru, protože my budeme teď stát. Nebo to nechte, tak tam budeme prostě mít spodek. To je v pohodě. <laughs> uh, uh... Když se řekne sebeobrana, bo takhle, kolik z vás nás jako zná, že jste sem nepřišli náhodou, už třeba nás nějakou dobu sleduje. OK, tak je to půl na půl, to je super. Takže, vy teďka neodpovídejte, co jste se hlásili. Ale když se řekne sebeobrana, tak si představíte, co? Vy, co jste se hlásili, to neříkejte, řekněte to někdo jiný, prosím. Musíte někdo něco říct, na které na sebe teďka budeme koukat. Prosím? Aha, někdo další? Chci říct, sebeobrana, tak co máte před očima? Odrazit útok, jo, to je přesně ono. Tradiční sebeobrana vypadá z pravidla tak nějak, že přijdete do tělocvičny, tam jsou dvě řady lidí, nějaký trenér, a ten přijde a řekne: Dneska budeme trénovat obranu proti škrcení. Tak jo. <laughs> Takže, pardon? Takže já tě budu. jak... A proto jsme se vzali, protože jsme na tom úplně stejně. Už to chápete, jak to padá? Takže já tě budu jako škrtit a ty se budeš bránit. Jo? Takže já ti to ukážu, no, takhle to vypadá. Ty, ty. Super, super, jo, a přijde a tak. A, teďka se ty lidi vystřídají a přijde ten trenér za 10 minut a řekne, dobrý, a teďka budeme trénovat obranu proti škrcení, když tě ten člověk drží třeba takhle. No a takhle vypadá ta hodina. No. Jenomže, když já tohle vidím, tak si řeknu, OK, ale co je to za situaci? Co je to za situaci ve vašem životě? že vás tady někdo škrtí a vy se musíte bránit. Protože ve světě, kde žiju já, tak se předtím muselo stát spousty věcí. Že jo? Ten agresor si vás nejdřív musel vybrat. Je tady, já nevím, 100 lidí. A já jsem si to... Toho ne, toho ne, tu ne, tu ne. Vybral jsem si tuhle. Pak k ní musím přijít. Že? V drtivý většině útoků ten agresor něco říká, ať už to je sprostý, slizký, agresivní, pak tam teda tu ruku musím dát a pak je ta sebeobrana. Teď se můžeš bránit, teď můžeš to, co se naučila, teď víš. To ví, to jsme bráli. jo. Ale myslíte si, že můžete něco udělat proto, aby, si, aby to neskončilo tím škrcením už tady, když si ten agresor vybírá? Stačí ano nebo ne? Ano, ano. ano jasně. Myslíte si, že můžete udělat něco, aby to neškončilo škrcením, když k vám ten agresor jde? Jasně. Myslíte si, že můžete ovlivnit to, jestli vás bude škrtit nebo ne tím, jakým způsobem s ním budete mluvit? Aha, jasně. Můžete něco udělat tady? Ano, tady se můžete bránit. No a celý ten koncept moderní sebeobrany je právě o tom, že začínáme tady. A učíme strategie, taktiky a nástroje jak to udělat, aby k tomuhle už nedošlo. A samozřejmě učíme i, co dělat tady. Ta fyzická sebeobrana tam je taky, ale je to jenom malá část toho celku. My učíme, jak si toho násilí všimnout dřív, než vás právě někdo škrtí. A to si zařídíte tou pozorností. Což je reagovat už, když cítím divnou situaci. To nebývá vždycky tak jasné, Není to o tom, že někdo na vás řve a říká mi, tebe zabiju. Ale když, prosím vás, když někdo řekne, tebe zabiju, tak si dávejte pozor, protože ten člověk vám řekl svůj plán a může se to stát. Ale takhle to většinou nevypadá. Většinou máme ten divný pocit. Znáte to? Měli jste někdy strach? Takový ten divný pocit, že vás třeba někdo sleduje? Nebo že má někdo divný fórek a vy najednou tak trošku zamrznete, protože to je přece divný. A nemusí to být jenom cizí člověk na ulici nebo někde na nádraží. Ale může to být třeba na letní grilovačce, kde jste s rodinou a strejda tam začne vykládat něco o Rusku. Nebo a... na festiáku to může být. Takže nebo na festiáku to může být. Keci. Keci. jo, a už tehdy je dobrý zareagovat. Jasně, ne každý oplzlej strejda na letní grilovačce je hnedka agresor, ale vy nikdy nemáte tu možnost vědět vlastně, jaký je jeho záměr. A měli byste reagovat už tehdy, kdy je vám to nepříjemný. Protože zjišťovat to až tady, já volám tebe, ty voláš mě, zjišťovat to až tady, kdy třeba na vás sahá ramínko, zádíčka, zadeček, stehinko a tak dál, je pozdě. My chceme, abyste to odmítli ještě dřív, než tenhle oplzlej burán to zkusí. Jo. Je to srozumitelné, jak to vysvětluju? Jako, že násilí nezačíná úderem. Ano, a takových věcí, které můžete udělat k tomu, aby k nějakému násilí nedošlo, je úplně moc. To znamená, že redukovat sebeobranu na nějaké hmaty a chvaty je z našeho úhlu pohledu prostě ne velmi nedostatečné nebo přímo špatně. A protože je to debata, tak se vás teď zeptám, promiň, já to moderuju za tebe. Ne... Úplně pořádku, já jsem s tím počítala. Kdybych usnula, tak neusneš, ne, ne, určitě ne. Chtěl by tady někdo sdílet příběh o tom, jak se třeba za sebe postavil? Právě to, kdy jste si všimli, že byl někdo divný, že měl třeba divný keci. Pojďte za nama. Ten, tady. Posuň se. Tady, no. Ty běž tam. Do, dobrý den. Dobrý den. Tak, povídejte, ale zkráceně, jinak to vystřihneme. Uh, šla jsem ve Smečkách v Praze a uh, šla jsem okolo muže bez přístřeší, byli tam tři. A ten jeden, když moje kamarádka procházela takhle, jsme byli dvě vedle sebe a on byl tady a zařval na ní. <laughs> a tak jsem řekla co kurva děláš, co tady na nás křičíš. A prostě jsem ho vyhlásila, protože mi nepřijde v pořádku, aby jakoby, byť to nebylo vyloženě na mě, na něj tak, aby nás takhle obtěžoval. A jak to dopadlo? No, hrozně jsem ho seřvala. Kámoška byla překvapená a on se potom uklinil. Takže to dopadlo dobře? No, jakoby v rámci možností. Děkujeme. Ráda si stalo. Víte, Uh, jak se jmenujete? Kateřina. Katko, já ti budu tykat, ty mě můžeš taky. <laughs> um, tady nejde o to, že Katka změnila toho člověka a on si pak řekne, jo, tohle je špatné, už to dělat nebudu, nemám křičet na jiné lidi. Ale mnohem víc jde o to, že pak přijdete domů a nebudete si říkat, proč jsem mu něco neřekla. Teď se cítím jako kus hovna, protože se na mě jakoby slovama vykadil a to není dobrý. Znáte ten pocit, kdy jste přišli domů a vyčítali jste, se, že, vyčítali jste si, že jste nic neřekli? Stalo se vám to někdy? Pojďme zvednout ruce, ukažte. Kdo to zná? Mhm. A proto je tady moderní sebeobrana. Abyste ten pocit neměli, abyste měli lepší pocit, abyste si řekli, jo, tohle se nedělá. A není to jenom kvůli tomu okolí, protože ta pravděpodobnost toho, že to okolí změníme, ty, konkrétně ty lidi, ty prasáky, hulváty, zločince, agresory, slizouny, to úplně nevíme, ale jde o to okolí, že třeba motivujete další lidi, ale hlavně sami sebe, to je taky moc důležitý. Oni totiž ty příklady opravdu táhnou a když to uděláte, když někde na ulici okřiknete někoho, kdo se nechová dobře, nebo v tramvaji si nenecháte líbit, když na vás někdo sahá, tak vlastně tím můžete inspirovat ostatní právě proto, že ty ostatní lidi si řeknou, aha, tak já se vlastně můžu ozvat, já si to nemusím nechat líbit a často, často vlastně strhnete tu lavinu, že startujete tu vlnu, že začnou i ostatní. A teďka teda k té tvý otázce, která padla na začátku. Jo. Hele, ještě, ještě teď už je to jako jedno, rozumíš, jo? <laughs> Vybavila jsem si, když jste tady říkali ty příklady na strašně hezký příklad, který si myslím, že je tak možná půl roku starý, protože jsme ho vyprávali jako čerstvý, jak ta slečna cestovala těm vlakem. Jo, a to asi bych nechala vás to říct, protože mi to přijde hrozně důležitý a vlastně to souvisí s Katkou. No, nám to udělalo strašnou radost, protože se snažíme šířit to naše poselství různýma kanálama, hodně skrz sociální sítě, protože ty se dostanou k víc lidem, než se dostane k nám na kurz. A často nám bývá třeba vyčítáno, že sebeobrana přece nejde učit, jako aniž by ten člověk k nám přišel. A napsala nám paní příběh, která nás sleduje na Instagramu, nikdy u nás nebyla. A jela vlakem, seděla v kupe a před ní se sednul chlapík, který si rozepnul kalhoty, vytáhnul penis a začal před ním masturbovat. A počítal, nedělal to země. mě poprvé, a počítal s tím, že to proběhne jako vždycky, že ta paní prostě stuhne hrůzou, bude tam sedět, on udělá to, co udělá a zase odejde. A ta paní četla náš příspěvek o nistech, který jsme shodou okolností poslali pár měsíců předtím. Stoupla si, dala ruce před sebe, pána seřvala, správným způsobem pojmenovala, co se tam děje, vy tady masturbujete, okamžitě toho nechte, šla ven, zavolala průvočí, protože to chtěla řešit s průvočím ho hledali, ten zavolal policisty, na další stanici toho pána chytli a zjistilo se, že v tom samém vlaku obtěžoval předtím stejným způsobem tři další ženy. Ale tam právě to bylo tak jako vždycky a to není samozřejmě jejich chyba, je to běžná reakce, stuhly, pak šel za další, za další, až narazil tady na tu paní, která díky těm našim sociálním sítím věděla, co dělat. A vlastně díky ní to, to jednání toho člověka se zarazilo, on už žádný další lidi neobtěžoval a začal řešit policie, to znamená, že možná už do budoucna nikoho nikdy neobtěžoval. Tam mně přijde zajímavý jeden moment, jak si říkal, že vlastně ona taky popsala, co on jako dělá. To je asi docela důležitý pomenovat, proč já říkám ne. V tomhle případě jo, když jde o obtěžování na veřejnosti, tak je strašně důležitý tu situaci pojmenovat. Proto okolí, Protože když prostě pojedete vlakem, tak lidi čtou reflex, nebo koukají do telefonu, nebo čtou naši knížku, nevidí, co se kolem nich děje, nebo si povídají a najednou tam někdo začne křičet. A samozřejmě, že pro vás je ta situace vypjatá. Takže pravděpodobně opravdu budete křičet, budete být třeba větší hlas, no a ty lidi se podívají a řeknou si, že ježíš, co se tam děje. Jo, nějaká hysterka, to mě nezajímá. Ale když stanete a pojmenujete to, že jo, řeknete. Předvedem to, tak dělej onanistu a já. Jako já, že, já, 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 já já se vás zeptám, protože jsme tady v bezpečném prostředí, předpokládám, že máme podobný vibe, kdo z vás, a přihlaste se tedy jenom vy, co chcete. Kdo z vás už někdy viděl onanistu? Jsem ráda, že se zapojuje i balkon, předtím jste se nezapojovali. Vidíte, jak velký problém to je? Kolik z vás, těch, co se přihlásilo, to někomu řeklo? A kdo to neřekl? A dobře. Tak a v tento moment, když vidíme, že někdo onanuje, tak popíšeme tu situaci. Takže vy v tom černém tričku, vy tady vytahujete penis, nechte toho. Děláme to kvůli tomu okolí, aby vědělo, co se tam děje. Že, to, že nejsme prostě opilí lidi, co jdou z festivalu, ale že tady se děje nějaký problém. Konkrétně to popsat. E, to je trošku jiná si, situace. Sám, Teďka mluvíme... Sama v lese je otázka, co dělat, když je člověk e. sám v lese. Teďka Tam potkáte mluvím... Jelena. No ne, e. E, já to jenom e, vteřinku, já to dopovím. Je to máme, tady situace. máme tady mikrofon, když tak, abychom... Teď e, řešíme to obtěžování na veřejnosti, který je... E, Velmi častý problém, a ty agresoři to dělají schválně, protože vědí, že když se k vám přitočí na plný zastávce tramvaje a sáhnou vám pod cukni, tak že vám vlastně bude paradoxně trapně, že si budete říkat, Ježíš Maria, co se to děje, ať už to skončí, ať už přijede ta tramvaj. A je to vlastně úplně paradoxní, že trapně je vám, že jo? přitom by mělo být trapně jemu, protože on dělá něco, co se dělat nemá. Ale právě spolíhá na to, že se vy budete stydět, že vy nic neřeknete. A dělá to tak běžně. A když to dělá vám, tak je velmi pravděpodobné, že to nedělá poprvé, že už s tím má velké zkušenosti. A vy jste v ten moment ty lidi, kteří ho můžou zarazit a který si to nemusí nechat líbit. Proto mluvíme o tom, že je důležité to pojmenovat. Samozřejmě, když tam nikdo jiný není, tak to není důležité pojmenovat. Tak tady paní vzadu. Otázka je, si myslela, že nejlepší je utéct, protože exhibicionisté touží po pozornosti, takže je nejlepší utéct. Ano, samozřejmě ta rada, nejlepší obrana je utěk, je správná. Ale ty pachatelé a nejenom exhibicionisti to vědí, že vy můžete utíct. Takže si vybírají taková místa nebo situace, ze kterých se utíká obtížně. Příkladem je zrovna třeba ten vlák a vlakový kupé. Že jo? Vy sedíte u okýnka, ten člověk si schválně sedne, mh, ne kokínku, že jo, ale k okýnku, ale k těm dveřím ven a vy vlastně nemáte moc možnost, jak utíct. Nebo z jedoucí tramvaje se blbě utíká, jo? protože doběhnete na konec a dál to nejde, protože ta tramvaj jede. Nebo si vyberou takovou situaci, kdy třeba nejste sami. Že jo? Měli jsme ten případ, jedný vlastně tvý kolegyně novinářky, která jela s dítětem že jo? a ten onanista to na ní zkoušel a dítě tam prostě nenecháte a neutečete, musíte s ním pozbírat a tak dále. Čili, že situací, ze kterých můžete utíct, nějaký jsou, ale není jich mnoho. A k té pozornosti. Vy nevíte, co má ten člověk za lubem. A v momentě, kdy začnete utíkat, tak tím tomu pachateli Řeknete jednu věc. Jakou? Já mám strach. Aha. A pokud se bojíte, tak ten pachatel vidí, že si k vám může dovolit vlastně cokoliv, protože se nebudete bránit, nebudete křičet a tak dále, nebudete mu dělat žádné problémy. To znamená, strategie dát na jevo strach Není úplně dobrá, protože ano, samozřejmě, že to může být člověk, který chce jenom pozornost, ale co když to je člověk, který chce něco víc a vy mu tímhle ukážete? Ne, já jsem, jsem úplně vystrašená, mám strašný strach, bojím se. Třeba se rozeběhne za váma. Co potom? Tak ještě další otázka? Já mám taky k tomu poznámku, povídejte. No, no to je právě ono, no? Ano, co bude potom? Myslím, no, no, že je tam, že tam nebezpečí, mířil. že ji doběhne samozřejmě. Proto No, no, to je právě ono, že ten útěk má spousty úskalí, třeba že vás ten útočník doběhne, a vy budete vyčerpaná, nebudete mít sílu se bránit, proto ten útěk není úplně strategie, která by se dala doporučit, ale je potřeba tomu člověku dát najevo, že vy nejste správný terč, což můžeme taky vlastně třeba předvést. Za chviličku, Pavle? <laughs> protože vám Protože vám řeknu tři nejčastější mýty o sebeobraně, tři nejčastější rady. Které jsou chybné o sebeobraně. První z nich je: Tak uteč. Druhá rada: Nakopej ho do koulí. A třetí rada: Tak spolupracuj. Však je to jenom sex. No, uh, vy tenhle, se, tenhle vy vý... se smějete, ale uh, my jsme zaznamenali už i několik jako lidí, kteří se živí uh, tím, že učí lidi sebeobranu a uh, tohle lidem jako radí ne jako vtip. Ale co učí lidi sebeobranu, ale co učí ženy sebeobranu? Přátelé, a my jsme, <těk> jako strašně, my jsme strašně rychle skočili jako konanistům. Mě na tom vašem komplexním přístupu zajímá spíš, že je tady podle mě často šance tomu fakt předejít. Jo? Že už jenom když vidím v kupe člověka, který se mi prostě zdá divný, tak mu asi nemusím to vysvětlovat, prostě se seberu a jdu do jiného kupe. Jo, že vlastně to, jak ty to říkáš, měl divný pocit, červený praporek se tomu myslím říká. Red flag. Red flag, že když ho máme, že bychom se asi měli víc naučit je poslouchat, že vlastně to napadení může být fakt jenom slovní a to jako stačí, aby člověk už jednal. Je to tak? Nebo ani Já jsem neslyšela dotaz. Nebo ani neslovní. On ten špatný pocit je naprosto legitimní věc. My o tom taky často mluvíme na kurzech to, čemu se říká šestý smysl a podobně, není nějaký ezoterický koncept, že by nás varoval vesmír, nebo krystaly, nebo energie, duhy, ale je to naprosto normální funkce mozku, kdy v kostce jde o to, že mozek přijímá každou vteřinu neuvěřitelné množství podnětů, několik milionů, ale do vědomí si pustí velmi málo, několik tisíc. Takže my, když tady mluvíme, tak vy posloucháte nás. Teď posloucháte mě, soustředíte se na to, co říkám, ale váš mozek snímá celý okolí. Vidíte, co se děje venku, periferním viděním vidíte, kdo jde okolo a tak dále. A teď třeba ten váš mozek vidí, že tady jde někdo s baseballovou pálkou, kouká dovnitř a vybírá si někoho, koho tou pálkou majzne. Ale ten váš mozek vám nemá moc možností, jak jinak to říct, než je ten divný pocit ale vy, když ho zašlapete, že si, no, tak to se mi asi něco zdá, nebudu paranoidní a tak dále, tak pak se dějou ty problémy. My to často připodobňujeme k takové situaci, jste v baru někde s kamarádkou, dlouho jste se s ní neviděli, dáte si víno, povídáte si. Pak zaplatíte, odcházíte, dojdete na autobusovou zastávku, čekáte na autobus a všimnete si tam nějakého chlápka a říkáte si, tyhle, ten je divnej. Ale podíváte se na něj a on vypadá normálně, slušně, nic neříká, nenadhává, prostě ne, ne, není špinavý. Že jo? A tak si řeknete, no, tak pohoda prostě jede, nastoupíte do autobusu, on třeba vystoupí s váma na zastávce, jde za váma pak vás něčím mají zatáhne do křoví. A zpátky na tu zastávku, vy z něj máte blbý pocit, ale vy nevíte, že co jste se bavili s tou kamarádkou, tak váš mozek ho celou dobu vnímal a on seděl na baru a pořád na vás dívně koukal. A když jste se zvedli a šli na záchod, tak on šel třeba za váma a sledoval vás a pořád si tady nějak jako divně sahá, popotahoval si kalhoty. A pak jste zaplatili, šli na tu, šli na tu zastávku a mozek vidí, on je furt za váma. A to je ten divný pocit. Ale to vy všechno nevnímáte, protože jste se soustředili na tu kamarádku, ale v tom mozku ta informace je. A když vám to řeknu takhle, kdybyste se na to koukali takhle jako na film a viděli toho člověka a viděli sebe sami, jak tam sedíte, tak řeknete, to, to je jasný, Ježíš Maria, nenastupuj do toho autobusu. Nechoď do toho sklepa, je tam vrah! Ano, ale to je ta situace, kdy ten instinkt máte poslechnout a když ho neposlechnete, tak, se, tak to může mít špatný dopad. Ale problém je jeden. Vy nikdy nebudete mít pozitivní zpětnou vazbu, když ten instinkt poslechnete. Protože když na té zastávce zůstanete, budete třeba dělat, že nastupujete, vystoupíte a toho chlapa necháte odjet, tak další autobus v noci jede za půl hodiny. Že? Jo? Takže ten váš věm bude. Ty vole. Tady tvrdnu, je mi zima, začalo pršet, přijedete domů, tam dostanete vy vynadáno. Vždyť si říkala, že přijedeš o půl hodiny dřív. Tak, si, no, tak jsem prostě v, úplně jak kráva, příš, a příště to neuděláte. Protože nebudete vědět, že kdybyste do toho autobusu nasedli, tak byste se dostali do problému. Ale teď přijde chvilku na historku. My máme jednu studentku, která tu pozitivní zpětnou vazbu měla. Přišla k nám až potom na kurz a vyprávěla nám, že jela domů z práce, v Letňanech přestupuje na autobus, pak jede nějak pár zastávek a jde pěšky domů. A stává na té zastávce a byl tam přesně takový ten divný chlap. A ona ten instinkt poslechla a místo, aby jela autobusem domů a šla pěšky, tak si zavolala taxíka a volila taxíkem, nechala se s ním odvíst až před dům, ještě ho poprosila, aby tam zůstal, než dojde domů. No a za den se koukala na zprávy a tam na konci byl ten kreslený portrét toho pachatele, který ho hledali, protože v okolí Letňan spáchal sérii z A ona se koukala na tu televizi a říká, to je on? To je ten chlap, co se mi před týdnem nezdal. Tam bylo nějaké číslo, tak na něj zavolala, protože hledali, kde se pohybovala a tak dále. Šla vypovídat a ona tu zpětnou vazbu dostala. Ona věděla v ten moment, že kdyby to neposlechla letím autobusem, tak mohla být čtvrtá nebo pátá jeho oběť. A díky tomu, že to Poslechla, tak si ty problémy ušetřila. Tak já to teď trošku posunu, jo. Děkuji. Vy jste začínali s osmi lidmi, máte jich eh, několik tisíc, vydali jste knížku, píšete další. Co bude dál? Lidi vás sledují na Instagramu, dobře, ne, nestihnou asi všichni jít na kurzy. Jaký máte další plány, jak to rozšiřovat? Tu, ten cíl, který je co? Svět bez násilí? Je to tak? Takhle třeba. A naším cílem je, abychom měli lektora nebo lektorku v každém městě. Protože když bude moderní sebeobrana v každém malém městě, tak máme obrovskou moc bojovat proti stereotypům, mýtům, ošetřovat lidem traumata, protože k nám chodí často lidé, kteří už něco zažili. Zároveň. Tam mohou chodit lidé, kteří mají nějakou obavu, prostě chtějí vědět, jak se někoho zastat, chtějí vědět, jak sebe ochránit. Takže potřebujeme vlastně neustále nový a nový lektory a lektorky. A v Ostravě ještě pořád nikoho nemáme. Je tady někdo z Ostravy? Přihlaste se. Já nejsem. A hele. takhle je hledáte? Takže Takle je hledáte. Vás. hledáte. Uh, já bych vám něco chtěla říct, hlavně ženám. Protože nám se hlásí hodně lektorů, ale strašně málo lektorek. Kluci se hlásí, i když předtím dělali golf a hráli trochu šachy. A přečetli si jednu knížku o vraždách, tak co udělat tu sebeobranu. A holky, který trénujou, jsou to skvělí lektorky, jako v nějakých třeba jiných oborech, ale mají to skills lektorský zajímá je problematika sexualizovaného násilí, domácího násilí a já nevím toho všeho, však to znáte. A ty říkají, ano jo, ale teď já to dělám teprve dva roky, tak až toho budu vědět víc, tak třeba potom. Ne, to je bullshit. Hodíte se na to, já to vím. My zvlášť musíme chodit za ženama a říkat jim, pojď, hodíš se na to, pojď to zkusit, je to dobrý a zvládneš to. A většinou ty, co si věří úplně nejmíň, tak jsou pak nejlepší lektorky. Takže prosím vás, vy, co jste z Ostravy, ještě jednou, ať si vás zapamatuju, pojďte. Pojďte, ukaž, no tak, ale bylo vás víc. Tak. I kluci se můžete hlásit, co jste z Ostravy, jo? To znělo jako... Zkuste to, nový kurz začíná v září. Tohle je hiring do moderní sebeobrany a chceme vás! Uuu, uh, pojďte! A uděláme mexickou vlnu a půjde to takhle. Takže začínáte vy. Jeden, pojďme, tři, dva, jedna teď. Hop. Hop, takhle. Takhle. Jedem, jedem. Uh, uh, tamhle někdo odchází, jasně, nechce dělat vlnu. Balkon, pojďte, mexická vlna. Začínáte. Ten, ten, pán, co odchází, je náš vydavatel. Ježíš Maria. Zítra na melting pot, to bude jiný, nebojte. Nebude, tam to bude už. Uh, Takže pojďte do toho. Chceme vás. Já jenom navážu, mě trošku mrzí, jak jsi řekla, třeba takhle, uh, protože hm ty lektoři, lektorky a tak dále je jenom prostředek k něčemu. A ten cíl je, jak ty jsi to tady nadhodila, naším cílem je opravdu svět bez násilí. A my jsme si ten cíl dali s nějakým časovým ohraničením, už moc času na to nemáme. Dokdy? Řekli jsme si, když se nám narodila dcera, že do jejich šesti let, což je... Jí jsou čtyři. Jí jsou čtyři, což je období, kdy no, okay. se... Mm, Správně. Výborně. Kdy se ženy, respektive holčičky, už začínají setkávat s nějakým sexualizovaným obtěžováním a začínají poslouchat třeba narážky a tak dále. Ano, tak do té doby chceme skoncovat s sexualizovaným násilím jednou proždy a myslíme to vážně a věříme, že se nám to podaří. Máme na to teda ještě dva roky, ale to je spousty času. A my exponenciálně stoupáme. A ty si položila tu otázku dobře, protože my se na to snažíme využít všechny kanály. My se nevnímáme vlastně jako škola sebeobrany, ale spíš jsme nějaká komunikační platforma, platforma. která využívá všechny možnosti, které jsou na šíření toho poselství, ať to jsou rozhovory v médiích, ať to je knížka, ať to jsou takovéhle debaty. No a teďka, zrovna aktuálně, to jsme právě nahrála na SMEČ, chceme vyhrát dvě ankety, jo, tohle. chceme vyhrát křištálovou lupu, a chceme vyhrát Check Social Awards. Takže, prosím vás, všichni tady máte mobil teďka. Teď ho vytáhněte, vytáhněte mobil, můžete, všichni. teď je to dovolený, pojďte. Chceme to vidět, jo? Já vás si stoupnu. Napište tam uh, czechsocialawards.cz do prohlížeče. Tam je tlačítko nominace. Balkon. Tam napište moderní sebeobrana. Já to půjdu. Pošlete to. A jestli už to máte, nebo až to budete mít. Nemusíte to dělat teď, můžete až po konci. A ne, teď. Ne, nuďte nám co ty, ty ta, diváky ty tam máš tady. Taky tak, uh, uh, na tak, najdete najděte nominace na křišťálovou lupu a tam máme takovou trojkoalici, protože ve třech se to lépe táhne a řekli jsme, že to téma sexualizovaného násilí, domácího násilí a tak dál, dotáhneme do mainstreamu i touhle formou. Tam je víc kategorií. A jsme tam v jedné partě s iniciativou pod svícnem, kterou jsme tady měli včera, před včírem. Tak, před včerem. Tak tam, prosím vás, podcast roku pod Svícnem, video Moderní, on, sebeobrana, on video, moderní sebeobrana a Van Woman Show advokátka Lucie Hrda. Dávejte. Děkujeme. Díky. Nám nejde o slávu a peníze, ale chceme, aby to téma sebeobrany a sexualizovaného násilí a násilí bylo prostě na igelitkách v Lidlu. A takhle to tam třeba dostaneme. Říkali jsme si, že je lepší... Ne, nasážcí papírových, ne říkali, říkali jsme si, že je lepší, když se bude mluvit o tomhle tématu, než když to dostanou influenceři, kteří si polívají hlavu prostě kafem a podobně. Jasně, dva lidi vám ale utekli z balkónu, jo? takže bacha na to. Oni si šli pro mobil, <laughs> aby mohli hlasovat. Co školy, co workshopy na školách? Jsou, to jo. Ne, víš, myslím, Já jako jim... základky, to je... Pavel říkal do 6 let, takže můžete dělat první stupeň, druhý stupeň, určitě i na střední školách. Hele, školy jsou pro nás velký téma, my vlastně neustále jdeme s tím věkem níž, díky tomu víme, co se děje právě těm dětem a je to hrozný. A jo, hodně chodíme na školy, děláme přednášky už vlastně i na prvním stupni, hodně na druhém, hodně na středních školách a na vysokých ale jdeme níž, níž, níž a i teďka, co máme ten lektorský kurz, tak tam máme lidi, kteří se tomu přímo chtějí věnovat těm školám, takže pracujeme na to, máme pro ně i docela jako solidní program a hrozně bychom rádi, aby to bylo všude na školách. Tak, a protože když naučíme naše děti, jak se za sebe postavit, jak si hájit hranice, jak poznat, že si na ně někdo dovoluje tak my je potom v dospělosti nebudeme mít na kurzu a nebudou nám tam říkat, že byli znásilněný nebo měli toxického partnera nebo manipulativní partnerku, ale budou to prostě zdraví, sebevědomí lidé, kteří detekují to násilí včas a řeknou si, ne, ty jsi divný nebo divná, s tebou se nebudu kámošit a půjdou prostě dál. Proto to chceme dělat, protože vychováme silnější generaci. My už jsme to trošku posrali, ale to nevadí, ještě pořád máme naději. Odbě ne, my, jako samozřejmě ty lidi, co to násilí vytváří, jako tím, že se nebráníme, není to o tom, že se musíte, že jste to pokazili, protože jste se nebránili. To není vaše vina. Většina lidí prostě neví, jak se bránit. Tak to je. A nemůžeme za to. Já jsem to a taky dřív nevěděla. Jako, Se nozete, od kolika let je to možné dělat, si myslíte? Od kolika let je možné dítě, dítě tohle lete. učit, jo? My máme program normálně pro první stupeň, ale teda jo. radši to máme od druhého stupně, kde už to ty děti fakt pobírají. může mluvit otevřeněji. Hm. Ale jenom k tomu uh, posrání. <laughs> uh, myšleno to je asi tak, nebo já nebudu mluvit za tebe, ale že prostě teď žijeme ve společnosti, kde to téma je pořád okrajový. Je pořád spousta lidí, kteří ho spochybňuje, když o něm začneme mluvit, tak si říkáme, kdo ví, jak to bylo, a je to tažení proti mužům, a nejde prostě tohle, bla, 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 bla. A věříme, že když na to půjdeme přes tu uh, mladou generaci, tak až doroste, tak se tady to spochybňování, zlehčování, schazování, spochybňování dít nebude a bude to prostě normálně téma s pozorností a vážností, jakou si to zaslouží. Mám trošku širší otázku. V roce 2018 už začalo hnutí mýtů, začalo se o tom diskutovat opravdu globálně, celosvětově. Líbí se mi na vás, že vy, ty, vy, vy se jako úplně ne, ne, neinspirujete těma spojenýma státama, a vlastně se hodně snažíte o těch věcech mluvit maximálně lokálně. To, co je vlastně jako typický pro, ten náš, pro tu naši část toho středo nebo východ evropského regionu, tak se chci zeptat, jestli to máte nějak sociologicky, Pavle, možná na tebe otázka, jako zmapovaný, čím jsme vlastně my Češi jako specifický, jestli to třeba prodůstá, nevím, až do pracovního prostředí víc, fakt nevím, jo, fabuluju. Oh. My máme nějaký data z výzkumů lokálních a celoevropských a je v celku jako překvapivý, že ta míra sexualizovaného násilí je napříč Evropou plus minus stejná v procentech. A jsou to strašné čísla, hodně z vás je bude znát, ale rozhodně neškodí si je zopakovat. Každá desátá žena v téhle republice byla znásilněná. Každá třetí byla sexuálně obtěžovaná kontaktně, to znamená, že na ní někdo sahal, proti její vůli s nějakým sexuálním podtextem. A v podstatě každá žena zažila nějaké obtěžování slovní, nějaké pokřikování na ulici, pro následování a tak dále. To jsou úplně brutální čísla. Jo. To znamená, že když je nás tady kolik říkala, 150, tak tady sedí 15 žen, který bylo znásilněných. A to je tak obrovský jako fenomén, to je tak obrovská epidemie, že zase jsme u té pozornosti, které, ten poměr pozornosti, který si tomu věnuje, tak je strašně, strašně malý oproti té závažnosti, jakou to má a jakou to má dopady na životy lidí, což taky vidíme na kurzu každý den. A my na kurzech vidíme dnes a denně ženy, které o tom, co zažili, tak nám tam říkají třeba poprvé, i když to bylo před pěti, před sedmi, před, před deseti lety. A vidíme, jak emočně to na ně pořád dopadá, jak obrovský dopad to má na jejich život, že Třeba úplně opustili kariérně oblast, kterou vystudovali, protože je obtěžoval třeba v práci někdo, a oni už to tam s tím mají tak spojený, že to nemůžou dělat. A odešli. Nebo třeba nechodí sami ven, jezdí jenom autem, nejezdí MHD, protože je někdo obtěžoval v MHD. A těch příkladů je spousta, a to nemluvíme o posttraumatickém stresovém syndromu, depresích atd. a tak dále. To je taky strašně rozšířené. Čili, že. Je to opravdu strašně velký fenomén. My říkáme, že je to epidemie sexualizovaného násilí a je to velmi smutné. Pavel, no. ty jsi byl napadený, ty jako osobně? Ten můj příběh, tot, já už jsem to říkal moc krát, tak to řeknu stručně. Když jsem byl mladý malý kluk, tak jsem byl šikanovaný dítě. A někdy v pubertě, táhlo se to do puberty, tam už mě to jako přestalo bavit, že jsem si řekl, že s tím budu něco dělat ale v té době jako moc krát. A jako v té skupině lidí, která mě šikanovala, tak byl člověk, který byl později odsouzen jako v pubertě, ještě vlastně krátce po tom, co já jsem změnil školu a odešel jsem, tak byl odsouzený za vraždu. To znamená, že ta šikana opravdu nebylo, že nějaké jako posmívání a tak dále, ale bylo to jako poměrně drsné fyzické napadání. No. Už tehdy jsi řekl, že by se s tím chtěl něco dělat, budoucím ve svém povolání, protože jsi vystudoval práva, dává to vlastně já jsem. smysl. Ne, já jsem studoval až mnohem později a, a začal jsem studovat, až když už jsem dělal tu sebeobranu. A začal jsem právě studovat kvůli tomu, že já jsem na začátku učil sebeobranu vlastně stejně blbě, jako jsme se tady tomu trošku smáli. Že, tak a tady je nějaký chmat, takhle, a tady je další chmat, takhle, protože takhle to učili mě. Ale já jsem začal ty lidi poslouchat, co chodili na ty tréninky, to je docela dobrý. A oni mi říkali, a hlavně ty ženy mi říkali, neříkali právě, oni mi neříkali, hele, já jsem přišla, protože se chci naučit dát skvělou bombu, jo, prostě pěstí granát a chci umět někoho prostě skvěle kopnout. Ale říkali mi, hele, já dělám servírku na baru a teďka končím o půlnoci, už před tou půlnocí mi tam obtěžují hosti a pak jdu domů a bojím se vlastně na té ulici. A já jsem si říkal, OK, ale to vlastně, já ti moc nepomůžu, když tě naučím dát prostě bombu, jo, protože na tom baru asi těžko chytneš e, toho zákazníka, že jo, a dáš mu prostě tři granáty, pak hodíš na zem a poskáčeš mu po hlavě, jako se to na té sebeobraně učí. No. Nebo to uděláš jednou třeba. Že jo. <laughs> a, mm, tak jsem se do toho tématu ponořil a zjistil jsem, že pokud chci učit sebeobranu hodnou toho slova, tak potřebuju vědět vlastně, jak ten zločin vzniká, jak ty kriminálníci přemýšlejí jaká je tam dynamika. No a odpověď vlastně nabízí právě ta kriminologie, což je věda o zločinu a zkoumá přesně tohle. A teprve, když pronikneš do toho, jak to vzniká, kde to má kořeny, jak se to vyvíjí, jak ty lidi přemýšlí, tak pak můžeš vymýšlet strategie na to, jak jim ty jejich plány překazit a jak udělat, aby se to nestalo. Protože odpověď na většinu násilí není prostě granadoxichtu. Takže ta vaše metoda není fyzická jenom zdaleka, ale je založená na psychologii, psychiatrii, kriminologii, sociologii a čem, čem ještě? No, v podstatě v, všechny forenzní vědy, které nám dávají. A dneska my ty data máme. My víme, jak ten zločin vzniká. Studií na tom poli je spousta. A stačí je vlastně vzít a aplikovat. A to jsme udělali zjemně jako první. Smíno, přichází, myslím, tvoje chvíle. Máme posledních 15 minut, určitě vám necháme ještě nějakou dobu na dotazy. My jsme se s Jasmínou seznámili na jednom mentoringovém programu asi před půl rokem, kde ona ukazovala takovou jako ve výsledku strašně poučnou, zajímavou, ale zároveň docela vtipnou scénku. A my jsme se před začátkem domluvili, že si na vás zkusíme, že vás to taky bude bavit. Jasmín teď to... neví, kterou. Takovou tu. Jardo, nefunguje mi počítač. Můžeš jo, se mi na to podívat? Jo, tohle. To pak Ne, To je v pohodě. Uděláme to tady? Nebo může mít. Pavlínko. Scénka. Pracovní prostředí. Kancelář. Open space. Já jsem... Pavlinka. Pavlínk, Pavla, Pavlinka, dobře. A já jsem Jasmín. Ty jsi kolega. Jasmín. Ne, ne to, buď kar, Karel bude. A proč ty jsi Pavlinka. No tak budu Jasmína, ty jsi Pavel, dobře. <laughs> Pavel, nebo Miloš, je ajťák. Jo, a <laughs> Nechápu, proč se vždycky lidi začnou smát. Je, no, už, už, už dopřed... Náhodný. A Miloše Ajťák, jediný, který vám může pomoct zároveň, tak všichni trošku vědí, se mu vyhejbají, když jde do kuchyňky nebo tak. Ale vy ho potřebujete, protože máte nový systém, něco vám tam nejde a bez něj to prostě tam budete sedět a koukat. Kurva, zase to nefunguje. Miloši, Miloši, prosím tě, Mohl no? bys mě, ta, mě se to zase nějak zasekne. Jo, nebo... tobě to zase nejde, ale je to, jo, že jo, můžu... já ti pomůžu, to je v pohodičce, hele. Ta tvoje hlavinka oh, na to moc oh, ne, to že? Oh, oh, oh. zastavíme to. A zeptám se, komu by tohle vadilo? A řekli byste něco? Chtěli byste, aby to přestalo, aby to nedělal? Tak jo. Protože to je dobrý začátek, když to chcete, když chcete, aby to nedělal. Protože když tohle máte, když máte tady ten impuls, že vám to vadí, tak je čas na sebeobranu. Protože lidi se nás vždycky ptají, a kdy se mám začít bránit? No tehdy, kdy ti něco vadí. Jednoduchá poučka. Kdyby to měla být dnešní jediná věc, kterou si z téhle debaty odnesete, nebo z tohohle celého festivalu, tak je to tohle. Když mi něco vadí, tak se ozvu. Takže Ukážeme já. Čas na sebeobranu, takže budeme kopat do rozkroku. Ne, ne. Takže ještě jednou a teď budu Jasmína. Miloši, můžeš mi Ale tady zase... jasně, to víš, že jo, já ti pomůžu. Hele, takhle na mě nesahej, to mi vadí. Tak. A v ideálním světě by se stalo něco jako... Jo, jasně, promiň, já jsem si to neuvědomil. Tam kole... Martě to nevadí v pohodě. Tak hele, je to takhle to je F5 okay. a tak... tak. A vy už Tohle se, smějete, se nestane. vy už se smějete, protože víte, že takhle to nebude, že jo? Protože v reálném světě se stane co? No, no. Co děláš? si o sobě myslíš, ne? Ježíš Maria, ne ty Kafka, ne? Ne, mě to zajímá. A ty americký, ty. Víš co? Porač si s tím sama. Ty, viděla jsi? Bázen, ne, tady. Makrámi asi dneska. Strašný tým, nevadí. A nic, no. Jo. Klidně můžeš si šáhat i na mě. mě Jasně, jo, to, no, to by mě to, mě to nevadí, víš. Ne úplně, no, to nemá cenu. A co hůř? Ale asi a nepozvem na ten večírek, ne. Nejenom, ne že ale mě ní... nepozvou na večírek. Ale s ní bývala legrace a už není vůbec. No, Nejenom, že mě pomluví v seministi. kuchynice. Ale pravděpodobně pak za mnou ta kolegyně přijde a řekne mi třeba, Ježíši, co blbneš, teď on se ten Miloš rozvádí. Chudák. On už je takový. to dělá každý. Nebo on už je takový. teď je to srandista. Ale ne, když to vadí vám, tak se ozvěte. Já vám něco řeknu. Bránice je těžké. A když se ozvete, tak nesklidíte potlesk. Nesklidíte ovace. Budete možná zapotížisty a zapotížistky. Ale zaří, zajistíte si to, že on už si to na vás nedovolí. Jo, bude mít ještě blbý keci. Ještě den, dva, potom, nebo týden, já nevím. Ale už to neudělá. A co líp? Sem, a, ne, radši ne, Ježíš Maria, aby se tě to náhodou nedotklo. A ještě líp, ještě lepší, to, to je v tom, že tu vaši reakci může slyšet někdo další v té místnosti. A může ho to povzbudit k tomu, aby i on se za sebe postavil. A tím vytvoříte tu atmosféru toho, že takového chování, takového Miloše tady nechceme. Vlastně tím, jak se ozýváte, tak hlasujete o tom, jak to v tom prostoru bude a jak ne. Takže ode dneška, když vám něco vadí, tak se ozvěte. Je to těžký a chápu, že ne vždycky to jde, že vám hrozí třeba vyhazov nebo jiné věci, a v ten případ ale přemýšlejte o té situaci jinak. Co můžu dělat? Co mě z toho dostane? Můžu napsat třeba anonymní stížnost. Nebo dát jednu hvězdičku na Google. Využívejte všeho. Vždycky jsou nějaké možnosti, jak to násilí zastavit. Hlavně o tom nemlčte. Slyšíte? Hlavně o tom nemlčte. Rozumíte tomu? Tak jo. Ještě jedna věc. Já vás nauči... My vás teď naučíme používat svůj hlas jako zbraň. Chcete? Tak jo. Já chci jenom uh, vteřinku jo. dodat k té práci. Ono samozřejmě jsou situace a několik z vás by to tady určitě chtělo říct, teďka jako to mluvíme. Dobře, ale já prostě nemůžu. Jsem v situaci, kdy třeba tu práci potřebuju, uh, je to výjimečná příležitost mém oboru a jiná třeba není a tak dále. Ale podle těch našich zkušeností, co vidíme od lidí, kteří nám to říkají, tak pokud máte takhle toxické pracovní prostředí, a jdete přes to sebezapření, tak to jde jenom pouze v jednom případě. A to, když tam máte nějaký časový ohraničení. Příklad typický koncipientka, která ví, že potřebuje ty tři roky tam oddělat, aby mohla na advokátní zkoušky a chybí jí třeba půl roku. Řekne, já těch šest měsíců to tam vydržím, pak si udělám zkoušky a tradá. Ale pokud to je, že tuhle časovou perspektivu tam nemáte, tak to, co posloucháme od těch lidí, je, že se vám to stejně tam tak zhnusí, že stejně odejdete, akorát s tím zhnusením, blbým pocitem a třeba úplně zanevřete na ten obor a tak dále. Takže ono, jako stejně se to vyplatí řešit tak jako tak. A teď teda naučíme hlas jako zbraň? Jo, ale k tomu, aby vám to líp šlo, dobře funguje, když se postavíte. Prosím, stoupněte si. Vy, co stojíte, zůstaňte stát. Balkón, pojďte, jste dobří, je to dobrý balkon, pojďte. Dejte nohy na šířku ramen. Ramena dejte dolů a mírně dozadu. Takhle si stoupněte vždycky, když máte divný pocit. Proč? Protože tím vyzařujete vy váš silný postoj, jako to, že se za sebe chcete postavit i navzdory tomu, že nemáte svůj den. Pojďte si zkusit ještě jiný postoj. Schoulete se naopak do, velmi do sebe, jako zbortěte to trošku. Ručičky takhle a pohledem vymetejte podlahu. Teď se cítíte možná jako kupa sraček. Pojďme to změnit. Nohy na šířku, ramen, ramena dolů a mírně dozadu. Bradu zvedněte a zamračte se. A teď? Opakujte po mně. Ne! ne! Tohle vám fungovat nebude. Protože to není silný. Přidejte k tomu ruce. Dejte ruce před sebe. Zamračte se. A ještě jednou, pojďme spolu odmítnout násilí. Ne! ne. Oh. Oh. Jste dobrý publikum. Uh, to je ono, to je všechno. Festival skončil, už můžete jít domů, nic lepšího stejně nezažijete. Přátelé otázky? Otázky, já, Přičte, já to zopakuju. Prosím, paní vzadu, povídejte. Kolik je tady Milošů, ptá se paní? Jednou se nám stalo, že se nám jeden Miloš přihlásil s tím, že si díky té naší přednášce uvědomil, že se vlastně choval blbě, protože se přiznal k tomu, že pokřikoval na holky na ulici. Málem, ho ty děvčata v tom publiku zlinčovali ale on se veřejně jako před námi všemi omluvil a byl pak rostomilej. A bylo to hezky, pak jsme mu zatleskali. Hele, ale ono není podstatný, kolik je tady Milošů, ale kolik je tady Jasný. mužů, kluků a tak dále, který tohle samozřejmě nedělají, protože to je většina z nás. Ale když jsme v té situaci a vidíme to, na poradě má třeba někdo nějaký hloupou poznámku na kolegyni, eh, pronese něco, že se rozdávají projekty ne podle schopností, ale podle délky sukně nebo něco takového, tak mlčíme, protože se nás to netýká a radši koukáme do země a děláme, že tam nejsme, nebo když má třeba šéf nějaký takovýhle vtip, tak se tak jako z opatrnosti trošku zasmějeme. A to je ta správná otázka, protože nedělat tyhle věci nestačí. To, že je dělá někdo jiný, z pravidla, to jsou muži vůči ženám, tak oni to dělají, protože spolíhají na takovou tu neviditelnou mužskou solidaritu, že mají pocit, že když to udělají, tak to jsme jako my chlapi, že jo, ha, ha, ha. a uh, máme tyhle vtípky. A vlastně je na naší zodpovědnosti, aby jsme se proti tomu ozývali, když takový vtip zazní, tak aby jsme něco řekli, aby jsme v tom dokoně nechali, řekli, hej, tak to je ale jako blbej vtip. No. Uh, Nemusí takhle. To. A když se začneme ozývat, tak uh, pak nebudou padat tak otázky, kolik je tady mlošů, protože ta slušná, mlčící většina bude slušná, nemlčící většina a tyhle lidi, kteří to mají ve zvyku dělat, tak jim všichni ukážeme, že patří někde na okraj a ne do slušné společnosti. Tam, jo, prosím, druhá řada vlevo. Jestli ta práce Jasmíny a Pavla má dopady i na tu druhou stranu, jestli si někdo řekne, Ježíš, tak to jsem teda prasák. To není nepopulární otázka, je to dobrá otázka a my, nebo konkrétně já, se v celku snažím o to, abych mluvil i k, jsme nemluvili jenom k obětem nebo k potenciálním obětem, ale aby jsme mluvili k celé společnosti a nasvěcovali ty jevy, které nejsou v pořádku a měnili nějaké nazírání na tom. Já docela často uh, mám na sociálních sítích, který máme uh, relativně silný, mluvím k mužům o tom, co by dělat nemuseli. Uh, schytávám za to uh, pravidelně spoustu hejtů. Uh, naposledy jsme měli takový, ale zase i hodně sdílený a lajkovaný příspěvek, kde jsem vlastně mluvil o tom, že když jde muž v noci po ulici, a před ním jde samotná žena, že ta žena se může cítit v ohrožení. E, protože prostě se jí xkrát stalo, že za ní někdo šel, pořval, e, pískal atd. a tak dále. A naprosto autenticky si to většina mužů nemusí vůbec uvědomit. Protože prostě jdu po ulici, myslím, už se vidím doma a přede mnou někdo jde, tak tak e, přizpůsobím tempo, vlastně nemyslím a neuvědomuje si, že ta žena může být viděš a říká, tak ty jde za mnou, teďka přizpůsobil ten, bylo to jasný. A vlastně uh, schytal jsem za to spoustu hejtů, protože mi právě chlapi psali, no ale tak jako to jsem teďka potenciální násilní, tak to nemůžu chodit po ulici a přece nebudu jako zpomalovat, to je její problém. Uh, ale spousta mužů nad tím začalo přemýšlet, řekl si, aha, no tak mě asi neubyde, když trošku zpomalím, no, nebo se na chviličku zastavím třeba, no, nebo něco podobného. A, uh, na nějakou půdu to dopadá, lidi díky tomu začínají přemýšlet a chovat se jinak. A pak samozřejmě, že vždycky bude nějaké malé procento, nebo spíš promile lidí, kteří mají nějakou patologii nebo něco, a jsou to vysloveně ty prasáci násilníci, ale těch je málo a pravděpodobně tady budou vždycky. Jo? A proto taky místo pro sebeobranu tady bude vždycky. Ale tu osvětu vzhledem k potenciálním pachatelům si myslím, že docela jako děláme a že tam jako se snažíme. No. Tak jak vás tak poslouchám, budou se k sobě asi lidi jako líp chovat, že? tak to není málo. No, ano, akorát eh, pořád žijeme ve společnosti, když tohle nanesem, tak pro spoustu lidí to je eh, jako radikální myšlenka chovat se k sobě slušně. <laughs> a eh, ne, eh, jak nám to říkají, eh, progre neomarxistická, progresivistická, Progresivistická e, myšlenka, jo? ale ve skutečnosti jste to pěkně pojmenovala. Je to prostě o tom e, chovat se k sobě e, slušně, no. Tak, přátelé, ještě nějaká otázka? Tak, první řada, prosím. Jak, jak se zachovat, když vám někdo sdělí, že se mu něco takového stalo, sexuální násilí? To je krásný dotaz. Díky. Pokud se vám někdo svěří, že se mu stalo něco, co ho trápí, tak vy to neposuzujte. Stačí, když budete umět naslouchat. Není to o tom, aby se z vás stali psychiatři a psychoterapeutky, ale bohatě stačí, když prostě tady jenom proto člověka jste. Můžete být totiž tím prvním, komu to ten dotyčný nebo dotyčná říká. Klidně to přiznejte. To, že vlastně nevíte jak vhodně zareagovat nebo co doporučit, ale řekněte, jsem tady pro tebe a poslouchám. Co bys teď potřeboval nebo potřebovala? Takže taková nejsilnější rada, nejdůležitější je, naslouchejte. Druhá rada, nedávejte blbé rady. Je nám horko, vidíte, že... Já jsem se tady trošku jako zasekla, protože jsem koukám, že je přesně 17.00, tak teď musí být ale ta Poslední otázka. Ale to musí být teda dotaz. Teď se nikdo nebude hlásit. <laughs> tak to rozpustíme, no. Adem Pařit. Ale počkejte ještě, my si, ne, ne. Vždycky, my si ještě vždycky na konci děláme s Já. lidma selfiečko. Můžeme si s váma udělat selfiečko, my to dáme jenom. A zítra ve přijďte na Global Stage, která to je. Uh, ne. Luxor. Luxor Stage. Luxor Stage. A to ano. máme takovou interaktivní show. Uh, je to i zábavný, přesto téma, který je vlastně smutný interaktivní, něco se tam dozvíte, bude to jako skvělý. Tak, z prvky stand -upu. Z prvky stand to je vždycky, no. Přesto, že to je vážný téma. A teďka můžeme si udělat to selfiečko. Jo, zamáváte nám. A zakřičíte ne? Počkej, tak to já vezmu video teda, jo? Tak jo. Tak točím video, tak do toho. Tři, dva, jedna, teď. Ne! Uuu! Byli jste skvělý publikum! Děkujeme! Uu! Děkujeme. Byli, byli jste skvělí. skvělí. Byli jste skvělí. A my tady měli pod svícnem před čírem Redinu Ahmed o body shamingu včera a vás do třetice všeho nejlepšího. Takže my jsme taková, myslím, letos hodně progresivní stage, jsem na to, to pyšná. Jsem za to ráda, děkuju. Poslední dvě rady. Doplňujte tekutiny, pijte hodně vody a ozvěte se, když se vám něco nelíbí. <laughs>